jsem babička, která se stará o 2 děvčata. Jsou to moje milované vnučky. Starám se o ně od té doby, co dcera obdověla. No a prostě se s tím nikdy nedokázala vyrovnat. No. Začala pít a o děti se nestarala. Tak jsem všechno vlastně musela v mém věku přebrat já. No, bylo to krutý pro všechny. Do toho ta moje nemoc přišla. No, časem jsem zjistila, že to nejde zvládnout. Naštěstí jsem se dozvěděla o sdružení Rozum a cit. No, ze začátku jsem byla nedůvěřivá, ale teď jsem strašně ráda, že mi moc pomohli. Občanské sdružení Rozum a cit poskytuje své služby náhradním rodinám již 9 let. Projekt poradenství a doprovázení prarodičovských pěstounských rodin je v naší republice skutečně ojedinělý. Zavedli jsme své pomocné skupiny prarodičů pěstounů, poskytujeme psychologické poradenství, psychoterapii či sociálně právní poradenství. Klasickým pěstounům se dostává péče od státu a na tuto roli se připravují. Bohužel prarodič pěstoun tuto podporu nemá. Stává se pěstounem náhle a ocitá se na okraji sociálních služeb a celé záchytné sítě. Jen ve Středočeském kraji je 169 klasických pěstounských rodin a 374 prarodičovských. Rozum a cit jim přináší zaslouženou podporu a pomáhá prarodičům i dětem vyrovnat se se vzniklou situací a kráčet dál. Cena nadace O2 nám pomůže začít budovat pro naše aktivity zázemí, které plánujeme již několik let. Každoročně nadace O2 oceňuje jeden mimořádný projekt v rámci svého hlavního grantového řízení. Sdružení Rozum a cit od ní získalo 1 000 000 korun, které pomohou dětem i jejich náhradním pěstounům. Nadace O2 oceňuje ty, kteří mají odvahu měnit zavedené společenské zvyklosti.